Divadlo Mazec, my jsme divadlo pro hodné ne, a zlobivé děti. A taky pro všechny lidi, kteří se rádi dívají na svět s úsměvem. Pro ty hrajeme úplně ze všeho nejradši. Nejsou zlí a hloupí. Nejsou zlí a hloupí. Mají rádi děti. Dárky přinesou ti. Čert se trochu bojí. Anděl u něj stojí, je tu plno dětí. Všichni jsme zažili Mikuláše takového tragického ve svém mládí. Takový jako hororový zážitky od svých rodičů, takže my se snažíme jako Mazec, když hrajeme Mikuláše, tak aby se děti a naši diváci nebáli, aby nepocitovali strach. A třeba u nás v divadle Mazec máme jednoho čerta, ten se jmenuje Kokos. A to je strašně takový troubí. Bazen. To je spíš takový moula, no. A snažíme se, aby se nebáli děti Mikuláše, anděla, čerta, aby měli respekt, ale aby nezískávali takový díky. Díky. Čert se trochu bojí. Čert se trochu bojí. Anděl s námi stojí.